Tak předně pro mě ty hlavní pirátské hodnoty je určitě velký důraz na svobodu. Ostatně vyrostli jsme na tom, že jsme chtěli svobodu na internetu a pak se to tedy přelilo do celé společnosti. Proto si myslím, že jsme vlastně de facto momentálně jediná společensky ekonomicky liberální strana jako politickém spektru, minimálně tom vládním. A potom je to určitě velký, ale jako velký důraz na soukromí. To taky u jiných stran nevidím. My jsme často nařkáváni z toho, že jsme skoro jako zelení, protože europoslanci jako jsme v té Greens EFA frakci, tedy zelení, lomeno Evropská svobodná aliance. Nicméně právě soukromí a důraz na svobodu internetu a digitální svobody je jeden z našich nejvíc třecích ploch. Všichni si myslí, že to je třeba jádro. Ne, je to skutečně toto. Takže toto jsou pro mě ty oddělující, definující pirátské hodnoty.